Hezký den, milí diváci, máme tu nový pracovní týden a s ním i pravidelné minuty regionu. V Uherském Brodě začala oprava vytížené křižovatky. Závody v agility běželo ve Zlíně 100 psů. Autorská trampská muzika zazněla v Oldřichovicích. Motoristům v Uherském Brodě nastaly horší časy. V městské části Havřice dnes začaly práce na důležité křižovatce. Stavět se začaly nové odbočovací pruhy. To samozřejmě zkomplikuje dopravu. Křižovatka v Havřicích je velmi nebezpečným místem. Ročně se zde stane kolem 10 vážných nehod, během kterých zahynou 2 lidé. Je to obrovsky nebezpečné místo. Myslím si, že zbytečně tady přišlo mnoho našich spoluobčanů o život. Tady byla intenzita nehod obrovská. Myslím si, že se stala chyba už v tom, kdy se tato křižovatka před několika lety projektovala. Měli jsme zájem a máme zájem na tom, aby tady ta křižovatka byla vyřešena tak, jak odpovídá dnešní dopravní zatížení. Pracovat se bude celkem na úseku dlouhém 375 metrů. Náklady dosáhnou 17 milionů korun. Co řidiče potěší, je fakt, že silnice nebude zcela uzavřená. Silnice 1/50 bude průjezdná s omezením se snížením rychlosti na 50 km v hodině a bude pouze uzavřená silnice 3/450 odbočka do Havřic. Práce už se rozběhly. Hotová má být křižovatka nejpozději do půlky října. Zdeněk Dvořák, RTA Uherský Brod. Prolézt tunelem, proběhnout slalomovou dráhu nebo přeskočit vysokou překážku musí dokázat pes, který se účastní tzv. Závodů v agility. Ve zlínském výcvikovém areálu se takových psů sešla rovná stovka. Disciplína agility vznikla asi před 30 lety v Anglii. Částečně se podobá parkurovému skákání pro koně. Je to vlastně překážková dráha, která má své určité pravidla. Pes vlastně běží úplně na volno, nesmí mít obojek, nesmí mít vodítko, je vlastně naváděný pouze hlasovým projevem a pohybem toho psovoda. Délka překážkové tratě se pohybuje od 160 do 200 metrů a vycvičit se prý dá každá rasa. Těch pár měsíců, 4-5 měsíců dejme, že by do té první začátečnické kategorie ten pejsek se mohl dopracovat. Tohoto pejska trénuji asi 3 roky. Musí mít kondičku a musí se naučit se mnou komunikovat a zvládat překonávat ty překážky. Letošních oficiálních závodů v agility ve výcvikovém areálu ve Zlíně se zúčastnila rovná stovka psů. Někteří dokonce reprezentují republiku na velkých mezinárodních akcích. Lucie Valová, RTA Zlín. Zřejmě nedbalost nebo úmysl neznámé osoby mají na svědomí rozsáhlý požár zahradní chatky v Dolní Jasence na Vsetínsku. Profesionální a dobrovolní hasiči požár po příjezdu lokalizovali a uhasili. Škodě ve výši 10 000 korun už ale nezabránili. Případ je i nadále v šetření. Dobrovolní hasiči v Loukách oslavili 100 let od svého založení. Hlavním bodem celodenního programu bylo svěcení hasičského praporu u místní kapličky. Následovala slavnostní schůze a ocenění nejlepších hasičů ve zbrojnici. V odpoledních hodinách nechybilo ani ukázkové zásahové cvičení. Mezi Uherským Brodem a Vlčnovem vyroste golfové hřiště. Jeho stavbu chystá soukromá společnost Veselý nad Moravou, která v současnosti vykupuje pozemky a připravuje změnu územního plánu. Hřiště bude mít 27 jamek, hotové bude nejdříve v roce 2011. 10 jednotlivců a kapel se o víkendu představilo na tradičním oldřichovickém žejdlíku. V pořadí 5. ročník byl zaměřen na folkovou, trampskou a výhradně autorskou muziku. Festival autorské muziky Oldřichovický žejdlík se letos konal už po 5. a tradičně dal prostor především mladým a začínajícím zpěvákům a celým kapelám. Já jsem tady v Oldřichovicích letos poprvé a je to super a docela se těším na příští rok, protože to určitě bude taky super, jsou to super lidi, super atmosféra. Je to tady pěkné, no a počasí nám přeje. Počasí nám zatím, i když u nás se honily mraky, měl jsem trošku strach. Festival během své 5leté existence několikrát změnil své oficiální jméno. Dlouhou dobu působil pod názvem Folkový žejdlík. Jako každým rokem dáváme výtěžek na dobročinné účely. Letos to bude dětskému táboru postižených dětí, letnímu dětskému táboru a dětskému domu ve Vizovicích. Z původních 16 nahlášených amatérských kapel a zpěváků vystoupilo nakonec kvůli silné průtrží mračen jen 10. Lucie Valová, RTA Oldřichovice. V
Fotbalisté Slovácka vyšperkovali svůj kádr hráčem velmi zvučného jména. Tím je Jan Berger, syn nejlepšího československého fotbalisty roku 1984 stejného jména. Jan Berger mladší žije stejně jako táta ve Švýcarsku, kde si také vyzkoušel tamní nejvyšší soutěž. Na jaře hrál v druholigovém Třinci, může tak fotbal v obou zemích porovnávat. Řekl bych, že Švýcaři mají vždycky v mužstvu velmi kvalitní cizince, 3-4, takže řekl bych, že v tom je velký rozdíl. Slovácko si 31-letý záložník a vyhlášený exekutor přímých kopů nevybral náhodou. Lákají je ambice Uherskohradišťského klubu, které jsou prvoligové. Pondělní minuty regionu jsou u konce, zítra se těším na viděnou.